Velikonoční zvyky a obyčeje, ukázky pletení pomlásky nebo tvoření v dílnách. Právě takovýto program zažili děti z mateřských a základních škol ve Vsetínském Alcedu v úterý a ve středu 16. a 17. dubna. Snažíme se dětem přiblížit tradice, které tady původně na Valašsku bývaly, a děláme to takovou netradiční formou. Tady můžete vidět zrovna bubny a netradiční perkusní nástroje, na které hrajeme jarní zvuky přírody. Opatroní, že děti vyrábí jídášky s medem, kde se zase učí manuální práci, jak se peče doopravdy a jak to opravdu probíhalo, a v jedné dílně si vyrábí, tuším, že hrníčky na velikonoční motivy. A celému programu vévodí cimbalová muzika s valašským programem, kdy vlastně postupně odkrýváme jednotlivé aspekty Velikonoc. Aby věděli, proč vlastně mají děti volno a proč se slaví Velikonoce a svátky jara. O zvycích známých i pozapomenutých a významu velikonočního období se povídalo hned v úvodu programu. Mluvilo se také o pojmenování dnů, jako je škaredá středa nebo zelený čtvrtek. Jak jdou po sobě, co se ve které dny dělá, potom jaké byly tradice třeba na šmigrůst, že chodí kluci, pletou si tatary, nahání děvčata, aby byly zdravé celý rok, ale taky nějaké zapomenuté zvyky, jako třeba pašijové pruty, které už se moc nepoužívají v dnešní době, a nebo potom třeba právě to pečení dášku s medem. Program věnovaný Velikonocům navštívila přibližně 100 dětí. Podobnou akci pořádá Alcedo také v prosincových týdnech, kdy je ale program věnován adventu a vánočním zvykům.